sednete do osobního vlaku číslo 2823 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Vítkovice, Havířov a Český Těšín s odjezdem v 15 hodin 24 minut na nástupišti číslo 2 na koleji číslo 8 jižní část. Rychlík číslo 1117 linky R8 dopravce RegioJet do stanice Ostrava hlavní nádraží a Bohumín s odjezdem v 15 hodin 12 minut přijede v nástupišti číslo 4 na kolej číslo 1. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 22 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 114 service EX1 operated by České dráhy to Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží and Praha Vršovice departing at 14:22 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114 linky X1 dopravce České dráhy ze stanice Přemysl-Hůvny s příjezdem ve 14 hodin 20 minut bude o 80 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 114 service EX1 operated by České dráhy from Přemysl-Hůvny arriving at 14:20 is delayed by 80 minutes. The delay may change. Osobní vlak číslo 3424 linky S1 dopravce České dráhy do stanice Opava Východ s odjezdem v 15 hodin 41 minut bude přistaven v nástupišti číslo 1 na kolej číslo 12. Prosím pozor, hlášení o zpoždění vlaku. Vlak Eurocity číslo 114 linky X1 dopravce České dráhy do stanice Praha-Vršovice s odjezdem ve 14 hodin 22 minut bude o 70 minut opožděn. Ohlášená doba zpoždění se může změnit. Vlak je opožděn z důvodu technické závady na vlaku. Attention please, delay announcement. The Eurocity train number 114 service EX1 operated by České dráhy to Olomouc hlavní nádraží, Pardubice hlavní nádraží, Praha hlavní nádraží and Praha Vršovice departing at 14:22 is delayed by 70 minutes. The delay may change. Přestupujte do osobního vlaku číslo 2823 linky S9 dopravce České dráhy do stanice Ostrava Vítkovice, Havířov a Český Těšín s odjezdem v 15 hodin 24 minut na nástupišti číslo 2 na koleji číslo